Vítáme vás na Fašánku ve Valticích. Fašank ve Valticích je již tradičně zahajován na domově seniorů. Klienti tak mají možnost být alespoň na chvíli součástí fašankového veselí, pokochat se maskami, poslechnout si dechovku i sborový zpěv, zhlédnout tanec pod šable a ochutnat moučníkové i tekuté dobroty, které připravil tým ošetřovatelek domova seniorů. Co dobrého vám připravili? Dobré, no to... Ty zákusky jsou dobré, no, pochopitelně. Od domova seniorů se celý průvod přesouval postupně na náměstí, dále pak k restauraci na Rychtě a k Valtickému podzemí. Fašankový průvod způsobil dopravní kolaps ve Valticích a nezbytná byla přítomnost zástupce městské policie, který perfektně zajistil bezpečnost provozu. Za tomu patří velký dík. Na náměstí již čekal pan starosta, aby chase udělil fašankové právo. Pane starosto, pokolikáte udělujete fašankové právo? Tak letos je to jubilejní 10. ročník v mé funkci, protože poprvé to bylo 2011. No a ta tradice je trošku starší, protože ji započala moje předchůdkyně paní inženýrka Lvová, starostka přede mnou. No a myslím si, že ta tradice se drží a dnešní účast jak fašankové chasy, tak i kolem jdoucí, kteří přišli, to vlastně dosvědčuje, že opravdu ta tradice se tady drží a je to dobře. Tanec medvěda s hospodářkou, tradiční tanec pod šable, ale také ženský sbor Výběr z bobulí jsou každoročním pokladem programu Fašanku. Bobule se tradičně účastní vlastně od začátku, co ten Fašank jsme začali, zřejmě asi teďkon jsme vzpomínali, v roce 2008 byl asi poprvé ten Fašank a od té doby vlastně pokaždé jsme se zúčastnili aktivně, vždycky složíme nějaké písničky na ty hospodáře, vinaře, potom jim to tady předneseme, oni jsou šťastní nebo méně šťastní, to už taky někdy bývá. Kolik žen celkem zpívá ve sboru? No, nás je celkem hodně, asi 16, ale aktivně chodí asi tak 10, protože máme maminky s malými dětmi a po každé to hlídání se nenajde nebo není ochota jako pořád hlídat, protože my vlastně pořád vystupujeme, máme i 25 až 30 vystoupení za rok, takže ono je to jako celkem hodně. Babičky a dědečkové, my vám za to děkujeme, že jste nás tu pohostili a zdravíčko vám přejeme. Práža, šíře, dáš, dojde na tě, co si v noci dáš, dáš, šíře, dáš, dojde na tě, Mikuláš. Vynikající občerstvení na všech zastávkách, pavouci, dědeček, hříbeček, smrťák, bubeník, mrtvá nevěsta, konkurenční televize BBC s ochranou proti koronaviru a spoustu dalších, dokonce i mobilní kolotoč Valtická jízda udržovali dobrou náladu v průběhu celého Fašanku. Kde berete inspiraci? No to my se tak sejdeme vždycky na baru, otevřeme sedmičku, to tak vždycky přijde ten nápad. A druhý den se nestačíme divit, když má přijít k realizaci. Organizátorem celé akce je Valtická chasa, která závěrem Fašanku pochová basu. Co to ale znamená? Pochování basy je vlastně takový rituál, který říká, že už končí plesová sezóna a vlastně po pochování basy už se nepořádají plesy a už vlastně tím Fašankem nastává půst, který trvá až do Velikonoc a další akce potom máme až Velikonoce.